Dalším velmi vzácným hostem je známý umělec, kromě toho také chartista a dizident, pan Milan Kohout. Já mu předám slovo, nebudu to dál komentovat, abych nezdržoval já. Jo, děkuju moc krát. Já jsem si zrovna říkal, že je to nádherná situace. Já, člověk, který byl vyhoštěný bývalou komunistickou vládou, sedím tady vedle pana Filipa. Měli bychom být vlastně jakoby oheň a voda, jako jo. Mě třeba navštívil Magor ještě nedávno před smrtí v Bostonu. A jako kdybych slyšel jeho slova. Cituji, ty píčo, co tady sedíš vedle toho čuráka? Jo, konec citace, jo, já se omlouvám, ale takhle mluvil Magor, jo. Takže já jsem byl vyhoštěn a tak dále z republiky a skončil jsem, já jsem se teď vrátil, tak jsem tady teď na čas po 26 letech žití ve Spojených státech, kde jsem učil na univerzitě aktivní umělec a tedy. Já jsem tady si připravil jeden takový referát, taky to projedu velmi rychle, protože mám pár minut. Nazval jsem ho Zastydlý antikomunismus a můj kulturní šok aneb z jedné totality do druhé. Na začátku chci zarámovat do své zkušenosti ze Spojených států v posledních 25 letech, o které se tady moc nepíše v médiích, a o tom, jak v podstatě pád těch socialistických systémů ve východní Evropě úplně zřejmě a očividně umožnil v podstatě prosazení jakoby ekonomické moci na úplně vrchol celé té pyramidy společenského rozhodování. Jo. Takže prostě tam došlo k tomu, že lidé říkali, podívejte se, jak to dopadlo v těch socialismech s ekonomikou, nechte nás řídit společnost. Jo. Jak to dopadlo, sami asi také dobře víte teď v posledních letech, že tam došlo k obrovské krizi ve finančním průmyslu díky rozvolněnosti právě těch pravidel, což vede k tomu teď, že tam miliony lidí ztrácí domy a práci. Mě to úplně vždycky fascinuje v Čechách pravicově zaměřený tisk, který o velkém novém bratru nechce psát nic špatného. Jo. Oni používali právě těch termínů jako antikomunismus a antisocialismus jakoby propagandu v podstatě těch nových tezí toho neoliberálního kapitalismu. Jo. Tady zrovna teda k tomu mám poznámku, když jsem dělal rozhovor s panem Noamem Chomskym, opravil mě, že jsme v Československu nežili v socialismu, ale v takzvaném státním kapitalismu. Jo. Tady v další části popisuju teda, jak jsem si sformuloval ty své etické hodnoty v české druhé kultuře. V podstatě ovlivněn šíleně třeba texty Ivana Magora Jirouse. Ono, když to čtete ohledně, a ještě ke všemu i Václava Havla, když to čtete, tak v podstatě to byly propagace naprosto socialistických až komunistických myšlenek. Jo, jako neprodejnost uměleckých výtvorů. Žít z vlastního rozhodnutí v přítomné okamžité autentické svobodě. Naprostá pravdomluvnost. To vůbec neexistuje v tržní společnosti. Nepotlačování jakýchkoliv vlastních myšlenek. Chápání umění jako život, jako politiku, jako umění. Žádná touha po kariéře. Nesoutěžení třeba, jo, to je přece, to jsou až komunistické téze, jo. Nevytváření žádných elit a tříd, spolupráce, permanentní socializování. V další části toho referátu tady popisuju svoji zkušenost 12letou z učení na univerzitě v Bostonu. To vezmu velmi rychle, ale v podstatě tady píši, můžete si to potom přečíst v tom sborníku, že ač americké univerzity vystaveny byly v posledních desetiletích obrovskému právě tlaku té neoliberální nového směru v politice,
tak odolali úspěšněji zřejmě než tady lokální české univerzity. Jo. Tady jenom třeba si pamatuju, tady píšu, že manželka viceprezidenta Dicka Cheneyho, Lynne Cheney, veřejně prohlašovala, že jsou americké univerzity semeništěm levičáků a mělo by se proti tomu zakročit. Jo. V další části referátu píšu o mém kulturním reverzním šoku, takzvaný reverse culture shock, který teď prožívám. Já jsem tady rok tepřiva po 26 letech. Jo. A tady píšu, jak mi šokuje v podstatě nedostatek levého spektra právě na univerzitní půdě. Jo. Ve Spojených státech se tam běžně vyučovali marxismus, anarchismus, komunismus a tak dále. A tady je to téměř jak kdyby to bylo něco disidentského. Jo. Tady píšu třeba o profilu politických studentů na vysokých školách. Byli v drtivé míře naprosto levicově smýšlející a většinou zosobňovali rostoucí část celospolečenského vzdoru proti totalizujícímu se kapitalismu v USA. Jo, vzdoru, který nedávno vyústil v Occupy Wall Street. Česká média zaprděná opět o tom nepodávala žádnou zprávu. To bylo obrovské hnutí, které fungovalo ve 350 velkých městech v Americe. Jo. Naprosto protikapitalistické hnutí. Jo. Tady to přeskočím. A tady právě píšu, že v Česku k mému obrovskému překvapení vidím mezi studenty spíše snahu vytvořit hnutí Occupy humanismus a solidaritu či Occupy všeobecnou deklaraci lidských práv. Jo. Tady dochází tady k unikátnímu jevu, že mladý člověk je pravicový a konzervativní, což je oxymoron pro mě. Že v podstatě dnešní mladí studenti jsou takový ty bojovníci, jak v 50. letech komunisté. Jo? A šokovám právě tímto paradoxem jsem to nazval, tento společenský jev takzvaný zastydlý antikomunismus. Tady píšu, že lékařská literatura říká, že zastydlá puberta, neboli lékařský hypogonadismus, u žen vede k absenci rozvoje pubertálních změn, vývoje pohlavních orgánů, ochlupení prsou a u mužů způsobuje snížení libida, poruchy erektivity, ejakulace. Zastydlý antikomunismus neboli politicky Karel Š. nám přinese svobodu, má velmi podobné dopady na dané jedince. Opět dochází k absenci rozvoje chápání současných společenských změn ve světě, a to jak u žen, tak u mužů. O ochlupení ani neumluvím. Jo? Když se ptám studentů tady na místních univerzitách, proč jsou konzervativní antikomunisté, dostávám odpověď, že jim jde o osobní svobodu. Pro mě je to šok, protože moji studenti v Bostonu právě bojovali proti pravicovým kapitalistickým ideologiím, protože jim šlo o osobní svobodu a lidskou důstojnost. Jo. V české společnosti se jedná dle mého pozorování, tedy pozorování člověka, který tady půl života nežil, zřejmě o jakýsi posttotalitní syndrom, při kterém děti simulují mentální poruchy svých rodičů, trpících o ním zastydlým antikomunismem, který jim brání v rozvoji chápání vyšší komplexnosti současných světových společenských změn. Změn, které jsou jimi nepovšimnuté, ale probíhají už i za humny České republiky. Zde můžeme zmínit četná masová protestní hnutí mladých i starých lidí proti kapitalismu v západní Evropě. Možná, že je to tím, že čím víc si jejich rodiče uvědomují, že zde kapitalismus nefunguje a fungovat nebude, tím se stávají urputnějšími antikomunisty a antilevičáky. To je další ukázkových nedospělosti zastydlého pubertálního vzdoru proti logice zřejmých věcí. Jo. Určitě by stálo za to na dané téma udělat hlubší výzkum a napsat na něj doktorskou práci. Nehlásí se někdo? Jo. Jisté je jen to, že zastydlý antikomunismus jestli zastydlý antikomunismus nakazí celou společnost, tak dojde nejen k restauraci kapitalistické totality, ale i k restauraci totalitního feudalismu.
Končím tím, že jsem nebyl komunista, nikdy nejsem a nebudu komunist. Děkuji moc krát.